Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsme tady u Red Dead Redemption 2. Jo, je to první díl z téhle série Red Dead Redemption 2. OK, jdeme si vytvořit nový svět. OK, tohle je můj svět, který jsem hrál v offscreenu. A teďkon si dáme jenom story a tady máme new game. A ještě předtím, než to odstartuju, tak já si tady slemím mikrofon, abyste si naplno užili tuhle cutscénu. Zatím čau. Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay. Arthur's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There. Arthur! Any luck? I found a place where we can get some shelter. Let Davy rest while he... You know. An old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on. Come on! Yeah! Bring him in here! Miss Gaskell, get that fire lit, quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson, see what we've got in terms of food. Davy's dead. There was nothing more you could have done. What are we gonna do? We need supplies. Well, first of all, you're gonna stay here, and you were gonna get yourself warm. Now, I sent John and Micah scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them. And this, just for a short bit. And I don't see what other choice we have. Listen. Listen to me, all of you, for a moment. Now, we've had a bad couple of days. I loved Davy, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks.
Now, if I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it gladly. But we're gonna ride out and we're gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur. All right. We've got some work to do. We ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill. Sure. Hey, I ain't had time to ask. What really went down back there on that boat? We missed you. That's what happened. Come on. Oh. Hey, you need horses? Oh, yeah. Hey, Mr. Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son. We need you strong. Okay. Já jsem tu hru hrál, nedohrál jsem ji, ale už jsem ji hrál. Jenom se teď chvilku nebudu mluvit, protože mě strašně sere překřikávat tyhle postavy. Takže chvilku poslouchejte je a ne mě. A nebo vám to taky můžu úplně jednoduše vystřihnout, protože tohle to je spíš takový tutoriál. Tady máme levej citarile. Zastavit mě. Si uvědomil, že to mám docela hlasitý, jakže docela hlasitý zvuky hry. Takže doufám, že to nebude vadit, ale myslím si, že by nemělo. OK. Našel nějaký dům, vypadá to jako party. Takže tam borci prostě mají party, GG's. OK. Vypadá nějaká kacenička, že by? Oh, tady je ta party. Okay, let's head down there. OK. Let's hitch up here. Nice. OK. Tady ustájíme naše koně. Sesedneme z koně. Není to jak F-ko, jako v GTAčku. We don't want to spook these fine people. Okay. Someone's having fun in there. You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates. Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon in front. Počkej, zajdeme sem úplně? Yes, půjdeme jako sem, to bude spotík tohle. Jak se to odevírá inventář? Aha, to nám asi teprve ukážu. OK. Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello? Oh, well, hello, friend. What you want? I am very sorry to disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Ah, gentlemen. We can't help you, mister.
I got folks Arthur. dying on the trail. Arthur, we got a problem. There's a corpse right here. Now, I just Arthur. need some There's a body cans of food in the or wagon. something. I hear you. Just Gentlemen, keep your eyes on Dutch. please. I think Nice. Jdeme na to, Joši, jdeme na to. now, buddy. Now, friend, Bank. Ty kokos. Je úplný hop. Nice. Na to řve natolik, že nejsem slyšet. Oh, he's gonna get it. Jo, řve to asi hodně. Wait a minute. Bank. Aha. OK, to je lepší. Didn't seem to be going too well. goddamn O'Driscoll boys here. OK, Low Dutch, OK, máme jít asi dovnitř. Horses closer to the house. Arthur, let's go search the cabin. Smells like a party in here. Jo, byla tady party asi. Grab as many supplies as you can. We need the essential Cash, sebereme nějaký věci. medicine. OK, maso jsme sebrali. Pozor. Ha, máme to tady prohledat. Tady není nějaká truhla? Ne, to není truhla. O'Driscoll's. I don't believe it. It's a strange one, all right. Tady by mohly být nějaký věci. Cash. There's a big price on Colm O'Driscoll's head. Nearly as big as the one on OK. yours. Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on. Tady prozkoumat, co tady je. Wow, tady je nahoře něco. If we can't eat it or drink it, put it down. Oh, nice. You should eat something now. Get Náboje your jsme strength up dostali. for the ride back. OK, jasný. A můžu sníst. Big old pool of blood on the floor here. I saw. Probably the poor bastard who lived here. Micah found a dead body in the wagon outside. Place was Kámo, dry, pobereme tady warm. jaký ňaminy, ale... Čekejte, já si to musím stlumit. Settings... audio. Celkově se to dáme na půlku, protože... Maybe move the women and Yes. down here. Maybe. We'll see how they are when we get back. OK, ještě tady je něco na sebrání, pozor. Můžeme vzít. OK. Grab anything you think we can use, then meet me out here. Aha. Jdeme ven. Nice, jsme prostě kámo ukradli random věci a tamhle by něco mohlo být ještě. Ukáž. Jo, máme se mít. Let's fucking go, chat. Máme tady koně určitě. Ty magore. Jak na nás jumpnul? Tak to umře. A já mám ti vypínáka. Boom. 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 Kokso. Not yet.
Find out what they're doing here. Bum. And where Bum, Cole do něj. is. Oh, this son of a bitch would talk. Where's Cole O'Driscoll? OK. With the others. At an old mining camp southwest of here. Near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? Ok, takže něco hledáme. Fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. No, I don't know more than that, I swear. Půjdu zmláčit, bro. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. What you want with it? Wait a second. To zase zvýším, aby se sem... I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. I don't know anything else. Oh yes. Jaký zabijáci jsme. Máme vzít gunu? Jaj, on nám jí to, že jo. On nám jí rozjebal. A ještě kámo, ještě nám tady vole to sundal nám náš klobouček, no tak to vůbec, čet. OK, jdeme ochočit koně. Easy boy, easy. Easy. You're okay. Whoa now, easy. Let's go. Alright, boy. Alright boy. Jdeme. Nice. Máme koníka. Připoutáme ho za svýho, víš co, a jedeme do toho, jak se tomu říká, ten, naše bejska prostě, vesnice jedeme. Yes. Co, kde? Ženská, nekecej. Ty vole. Jak nám bezpečná. To je tam ještě vyvraždí, ne, vole. Ejve, chlapci to nezvládne. Ty kokos, oni to spálili. Zapálili dům, borci. Kde jsou hasiči? OK, vezmeme jí do bezpečí, vole, ale myslím, že by jí mohla být asi zima trošku, vole. Ty jsme jí něco mohli dát, vole. Ty kokos. A dobrý, dali jí něco, hele. Gentlemani. OK. Nice. Ty vole, trošku to podpálili borcí, neříkám nic. OK. Tak jdeme do toho kempu, ne, hoší? Kacena, vole, můžu skipovat. Nechtěl jsem to skipnout, ale dobře. Skipnul jsem to, vole. Adler. Sadie Adler. Mrs. He was my husband. Každopádně další 20 odběratelů máme tady točení s webkamerou, takže ze 20 odběratelů budu točit příběhovky s webkamerou, takže rozhodně dejte odběr dneska, prosím, takže 3 lidi, aby dali odběr, 3 postižený lidi, aby dali odběr, kámo. Já věřím, že to zvládnete, fakt prosím, byl bych mega rád. Jako fakt vás to nic nestojí, kámo, a máte to free, takže bych byl rád, kdybyste to dali. Jediný, co vás stojí, tak pár minut času, vole, se přihlásit a myslím, že většina lidí tady jsou přihlášený, takže... Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. Okay. They turned her into a widow. Animals.
I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies? Get yourself to bed. Okay. Autosave. Let's go. Takže máme saveovou hru. Saveoval nám tu hru. He ain't been seen in days. Weather ain't let up. He's strong. And he's smart. Strong at least. To kurva... Já držím klávesu celou dobu, jsem kot, ty vole. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? We're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. He looked for me. Thank you. This way. Last I know, John was headed up the river. For all we know, he kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Wouldn't be the first time. Ok, chat. Někam jedem zase, vole. Nevím kam, nevím proč, ale někam jedem. Vypadá to, že bychom jeli na lov, chat. Ulovili nějakého pěknýho medvěda tady. Hej, ale tady by mohli být medvědi, víš co? Okay. Ok, tady někdo byl. Tady vole... Kempařil, takzvaně. Kempařil. Jo, já vím ko, my hledáme nějakého toho našeho porce, takového ztracenýho. Ukaž? Inspektnem to tady. Aha, tak ne, dobře. My hledáme takového toho borce. Já už vím, co děláme teďkon. Myslím, že to teďkon taky víte, no jste si vzpomněli. A pokud ne, tak se nechte překvapit. Před to tady spoilerovat nebudu úplně. Don't spoiler, chat, don't spoiler. The money, it seemed fine. And suddenly they were everywhere. Bounty hunters? No, Pinkertons. It was crazy. Raining bullets. Tady bude takovej ten... No, já to nebudu spoilerovat, ale... Myslím, že je jako s náma. Jakože nevím jinak... já jsem moc neposlouchal ten rozhovor, ale nevím, jak bychom ho jinak jako borce hledali, že? Myslím, že bude nějaký borec, který ho hledají, že jo? Ty kokos, tady je, hej, tady je jaká propast. Vidíte to? Ty kokos, tam nechci. Teď to skočíme, ne? Ne. Ty kráso. To by šlo skočit, ale. A nevím, jestli bych to s půlmetrákovým koněm zkoušel, jako. No, ten Arthur Morgan je vole extrémní sigma. Každopádně, že teďkon vydávám videa obden
jakože jeden den nevyjde video, jeden den vyjde video. Někdy to je samozřejmě díl, hlavně teďkon o prázdninách. To buď někdy bude pravidlem, anebo to bude prostě někdy, že to prostě vynechám, protože někam pojedu. Ale normálně při školním roce tak budu vydávat videa, jedno video týdně, vždycky o víkendu někdy vyjde, ale pokud budu mít volnější týden, tak možná i 2 videa. Kokos, hej, tady už bych nejel na koni, tady bych to normálně vzal pěšo, hoší. Nechci vám toto... Kamoblud mě prostě poslechl. GG's. Pokud ne, tak taky. Nice, ty vole, parkourista. OK. Jako tady nevím, jak bys to jako vzal na koni. Kokos! Co blud vylejzá? Já bych to třeba bral úplně jinou cestou, než jako tudy takhle. Bych prostě vyletěl, víš co, s tím koněm úplně na tu skálu, vzal bych sáň, gasil bych to prostě porce. OK, nějaká jeskyně zde. Kámo, borec je opět červený, vole. Holy shit. Oh yes, alkohol vždycky pomůže. Kámo, tak byste úplně červený oba dva, vole. OK, zařveme na Johna. Beně jde tady už, ne? A? A? Jde tady? Kokos. Kde až? Yes, našli jsme ho. Chat, našli jsme ho. My jsme úplně záchranářská služba. OK, ale to fakt jako stlumím, vole, protože kámo. To docela dělá bordel. A myslím si, že nebudu slyšet vůbec na tom videu, kdy budu muset kámo křičet nebo nevím co. Se nedivím, bro, kámo. Kokos. Kámo, nechápu, jako že borec je takhle vyčerpaný a kámo, borci ho slyšeli na druhé straně hory, doslova. Já mám chodit, jo, vole, v kaceně chodím, tak to kámo ještě neznám. Wow. Můžu sprintovat? Let's go. Vole, co, furt to musím někam řídit, viď? Dobrý. Už na... Oh, damn. Tak to ne, bro. Jak se jenom otočit, vole. Shit. GG's. Já vyřídím, vole, vyřídím já. Nevědět nic. Kde jsou? Kde jste? Ha? Do prdela. Kurv. Ha. Bratko. Dobrý. Co je můj kůň, vole? Tohle? Asi jo. OK. Let's go, vole. Doufám, že už nás nebudou hnát další, protože tam ten zdrhl, vole. On si bez tak přivolal nějakou svojí, vole,
svůj armádu další. A na koni fajtění v Red Deadku, kámo, není moc jako chill. Oh no. Kámo, ale jako válnice tady strašná třeba. Říkám nic. No to si děláš prdel, já jsem napravdu. Ty pičo, nabořím do skály ještě. To kokos, jaká hetka. Wow! Let's fucking go. Nice. You still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. We have some shelter now. Thanks for coming for me. Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time. Arthur always says, I'm lucky. Komu hraje tady masivní hudba, chat. Kámo, teď kdyby přišel nějaký Méďa Béďa, vole, tak bych se třeba posral. Každopádně byl bych fakt rád, že let's go, každopádně jsme v kempu, ale byl bych rád, kdybyste mi dali odběr přes videa, má si dávám jako docela dost práce poslední dobou, nebo tohle to je třeba, jako, já teď jsem nový youtuber, ale jako snažím se ty videa pro vás zlepšovat každým videem, doufám, že to je vidět, protože třeba předposlední video, tak určitě bude jako je horší než tohleto, jakože, protože jsem se zlepšil docela, ale nechci se chválit. Let's go. Let's go. Kacena. Držím hubu, držím hubu. Thank you both. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Morgan. We have been running for weeks. We found shelter and Let's go. been resting here in some old abandoned mining town while we wait to thaw. Hardly the spring I had been hoping for. So what now, Dutch? OK. Takže, vole, první mise mám complete. First mission complete. Let's go. Máme tady nějaký úkoly. Mapce. Ukaž mi. Ukaž mi mapku. Nevidíme úplně nic, ale... OK. Máme tady 2 úkoly, který si asi necháme na příště, protože dneska to byl takovej začínající díl, prohledali jsme si docela dlouhou cutscénu na začátku, trvalo nějak, myslím, 10 minut, nebo nějak plus minus tak, a v příštím díle bychom se vrhli na tyhle ty 2 a rozhodně i další věci. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, a pokud jo, tak dejte like a odběr a rozhodně napište komentář, jak jste se dneska měli, přeji já třeba dobře, a jo, tohle to je všechno z tohohle videa a u dalšího dílu čus!